Proměny 2014 je název kalendáře, který vydala Slezská diakonie. Jsou na něm vyfoceni lidé bez domova ve svých vysněných povoláních. Podle sociálních pracovníků je to jedna z možností, jak tyto lidi motivovat k tomu, aby si našli zaměstnání. 12 stran, 24 podob. Každý z klientů Slezské diakonie je vyfocený v realitě, jako bezdomovec a pak ve svém vysněném povolání. Hned první strana patří 25letému Davidu Cerulovi. Ve 14 letech odešel z domova. Od té doby žil v podstatě nepřetržitě na ulici. Jsem to řičmanem, nějak se nevycházel. Mamka pila hodně, teďka trošku gambleřil. A s drogama začal jsem s toulenem. To už nestačilo, tak jsem začal s pervitinem. 5 let jsem si píchal do žil. Získal jsem na to, že jsem krádnul, udělal jsem jedno loupežné přepadení. Několikrát nastoupil na protidrogovou léčbu. Neúspěšně. Teď už je ale 3 měsíce klientem Slezské diakonie. S dalšími 10 muži, kteří se léčí ze závislosti, je na ranči u Třince, kde sami hospodaří. Vyfotit se nechal na koni, jako žokej. Kůň má respekt. Já jsem žil na ulici. Hodně jsem si získal respekt. Když jsem sedl na to koně, tak jsem si říkal, a teďka kdo má strach, já nebo ten kůň? A věděl jsem, že já, jo. Na dalších stránkách kalendáře je třeba letuška, námořník nebo soudkyně. Sociální pracovníci chtějí tímto způsobem motivovat lidi bez domova, aby se nebáli ucházet se o zaměstnání. Jako hutník se nechal vyfotit i Zdeněk Zapletal. Toto zaměstnání už jsem kdysi dělal. Chtěl bych se tam ještě někdy vrátit. V tom novém kalendáři jsou lidé, kteří prožili změnu ve svém životě a kteří dneska se posunuli dál a žijou jiný život než třeba před půl rokem. Veškerý výtěžek z prodeje půjde na práci Slezské diakonie. Autorem kalendáře je Marek Klus, sociální pracovník, ale také vášnivý fotograf. Ti naši uživatelé byli dlouho bez práce, tak mají trošku zkreslenou představu o tom, jak ti zaměstnavatelé k lidem přistupují. Slezská diakonie vydala kalendář už podruhé. Na fotkách je tak 24 lidí bez domova. Diakonie by chtěla v projektu pokračovat i v příštích letech. Vendula Horníková, Česká televize.